A protože jsou děti strašně šikovné, zahájí dnešní program právě oni. Srdečně vás zveme na divadelní představení pohádky Z čerty nejsou žerty, kterou jsme si pro vás připravili my, žáci 9. třídy s paní učitelkou Kvíčalovou, Kabrhelovou a Zachovalou. Hlinář Máchal se svou ženou. Ti měli syna Petra, kluka jak má být. Takhle šťastně a spokojeně by si Máchal vyžili. Nebýt toho, že se jednomu knížectví zdálo, že se v druhém mají lépe a to, že je příčina, proč se v první mají zle. Prosím, vysvětlil, že tahle válka přinese blahobyt. Tam se vás, kde je ten blahobyt? Pane kníže, vašemu úplnému blahobytu stačilo 5000 dukátů na nové vojsko. No, vy jste si zbláznil sakra. No, prosím, to jsou veškeré. Veškeré? Naše finance. Mně si to nové šaty. Dáš to sem, sedám si pod své peníze na nové vojsko. 5000. Nikdy jsem neslyšel Adelku, že by něco potřebovala. Tak co, Dorotko? Už ty bys měla nadávání. Ten, na koho si myslím já, ten by si měl jenom těžko vzal. A co, takový nás Máchal? Máchal, ten děde? Já si myslel, že jsi chytřejší. Ty bys ho tak vzala nějaká škodlá mladá děvka. To by se nedlouho mohly být jiný. Ale vždyť má syna. Se dal nechce nařídit. Kdy se tady vzala ta kočka? Ticho, a hlavně nemyslet, nebo s tebou dělám žížalu.
fungoval jako sůl. Na myšlení jsme tady my. No to rozhodně ne, Drápale. Že ne? Ne. Je na vašem místě, pane Lucifer, poslala bys zrovinka toho, co to poplete. Prosím o to více snažit. Je to sice Janek, ale... No právě, je to Janek. A tak už to tam zná, už se nesplete. Tak já už musím.